Not Mahatma, Anuatma. Ne Mahatma, ale Anuatma. Malinký. So Jai Gurudev Prabhu told us many wonderful things related to Lord Krishna's appearance. Takže Jai Gurudev Prabhu nám řekl úžasné věci ve vztahu k zjevení Pána Krišny. The devotees are always inspired to hear about Lord Krishna. Oddaní jsou vždycky inspirovaní poslouchat o Pánu Krišnovi. Anything related to Krishna, it is auspicious. Všechno, cokoliv spojené s Krišnou je příznivé. Like it is described in the Srimad Bhagavatam, Srila Prabhupada's Krishna book, when Lord Krishna appeared in this world, everything became auspicious. Jak je popsáno ve Srimad Bhagavatamu v Prabhupádově Krišna knížce, když Pan Krišna přišel do tohohle světa, tak všechno bylo příznivé. That's the nature of Lord Krishna. To je přirozenost Pána Krišny. He is full of auspiciousness. Že je plný všeho příznivého. So hearing about Krishna Katha, it is very auspicious. Tak poslouchat Krišna Katha je velice příznivé. It inspires the self, the soul. A inspiruje to naše vlastní já, duši. This is why we are so eager to participate in these kind of festivals. A proto jsme tak chtěli se účastnit takovýchhle festivalů. It nourishes the soul. Že to vyživuje duši. Because that's the nature of the soul. A to je přirozenost duše. It's full of joy, full of ananda. Je plná radosti, plná anandy. And we are extremely fortunate. A my máme velice velké štěstí. We are presently living in the 28th Kali Yuga. Že právě žijeme ve 28. Kaliuze. Of the 7th Manvantara. 7. Manvantary. Of the day of Lord Brahma. Dne Pána Brahmy. Called the Shveta Varaha Kalpa. Se nazývá Švéta Varáha Kalpa. This is why we are very, very fortunate. A proto máme veliké štěstí. Because Lord Krishna only appears once in a day, once of each day of Lord Brahma, only once in a day of Brahma. Že Pán Krišna přichází jenom jednou za každý Brahmův den. So that means each 8,640,000,000 years. Znamená vždycky jednou za 8 miliard 400 milionů let. Lord Krishna appears. Se zjeví Pán Krišna. Then 8,640,000,000 years pass. Then again he appears. A potom uplyne 8 miliard 640 milionů let a pak se zjeví znovu. It's a very long period. To je velice dlouhá doba. And Krishna just appeared 5,000 years ago. A Krishna se zjevil jen před 5,000 lety. How fortunate we are. Tak jaké máme štěstí. Lord Krishna's pastimes are still in our memory. A zábavy Pána Krišny jsou pořád v naší paměti. Because he appeared not long ago. To není dávno, co se tady zjevil. We can still visit the holy dhams where Lord Krishna performed his pastimes. Můžeme pořád navštěvovat svaté dhámy, kde Pán Krišna prováděl své zábavy. We can go there, see. Můžeme tam jet a vidět je. How fortunate we are. Tak jaké máme štěstí. And of course, that is all due to the mercy of Srila Prabhupada. Samozřejmě to všechno je umožněno milostí Šrily Prabhupády. Who spread Krishna consciousness throughout the world. Který rozšířil vědomí Krišny do celého světa. And due to his mercy now so many people all over the world celebrating Janmashtami. Díky jeho milosti v tuhle dobu mnoho lidí po celém světě slaví Džanmáštamí. Before it was only in India and some places where Indians were living.
Předtím to bylo jenom v Indii a na několika místech, kde žili Indové. But now so many Westerners in every major city on this planet, they all celebrate Janmáštamí. Dnes si tolik západních lidí v každém hlavním městě na celém světě slaví Džanmáštamí. In the Czech Republic, they're celebrating Janmáštamí. V České republice slavíme Džanmáštamí. This was unheard of before. Never happened before. To se předtím nikdy nestalo, to bylo neslýchané. There was not one Czech who celebrated Janmáštamí. Nebyl ani jeden Čech, který by slavil Džanmáštamí. Now so many celebrating. Dnes to slaví tolik Čechů. The Germans are celebrating. I Němci slaví. Spanish people celebrating. A Španělé slaví. Africans celebrating. Afričani slaví. Mongolians celebrating. Mongolci slaví. Chinese celebrating. Číňani slaví. Americans celebrating. Američani slaví. Swedish people celebrating. A Švédové slaví. And we can go on and on and on. Tak můžeme pokračovat dál a dál. All due to the mercy of Srila Prabhupada. To je všechno díky milosti Šrily Prabhupády. Because he is the greatest devotee of Lord Krishna. On je největší oddaný Pána Krišny. This is why he was so eager to spread the glories of Krishna all over the world. A proto byl tak dychtivý rozšířit Krišnovu slávu po celém světě. It was mentioned, we can read the verse again from today. A můžeme si ještě jednou přečíst ten dnešní verš. My Lord, even the learned sages become disturbed in their intelligence when they see that your greatness engages in fruitive work, although you are free from all desires. Můj Pane, dokonce i velké učence mate, když vidí, že se zaměstnáváš plodnostnou prací, přestože nemáš žádné touhy. That you take birth, although you are unborn. Že se rodíš, přestože jsi nezrozený. That you flee out of fear of the enemy. A že utíkáš ze strachu před nepřítelem. And take shelter in a fort, although you are the controller of invincible time. A přijímáš útočiště v pevnosti, přestože jsi vládcem nepřemožitelného času. And that you enjoy householder life surrounded by many women, although you enjoy in yourself. A že si užíváš rodinného života obklopen mnoha ženami, přestože jsi spokojený sám v sobě. Yes, that is certainly bewildering for a materialistic people. Takže pro materialistické lidi to je rozhodně matoucí. That Lord Krishna was surrounded by many women. Pán Krišna byl obklopen mnoha ženami. In this way they think that Lord Krishna is a woman hunter. Takže si myslí, že Pán Krišna je lovec žen. That's what they study. Takhle se at to the učí. university Indology. To studují na indologických fakultách na univerzitě. Lord Krishna, he was a historical personality. Pán Krišna byl historická osobnost. And he was a woman hunter. A lovil ženy. This is what they learn. Takhle se to učí. But they don't know that each and every one of these women, they were liberated. A oni nevědí, že jedna každá z těch žen byla osvobozená. They did not possess material bodies. Ty ženy neměly hmotná těla. Jeho Goswami explains. To vysvětluje Jeho Goswami. No material body. Žádné hmotné tělo. Eternally situated in their spiritual bodies. Byli věčně ve svých duchovních tělech. Some of these gopis belong to the category of Nitya Siddhas. Některé z těch gopí patří k Nitya Siddhům. They all came directly from the spiritual world, Goloka Vrindavan. Přišli přímo z duchovního světa, z Goloky Vrindavan. To participate in Lord Krishna's transcendental pastimes. By se účastnili transcendentálních zábav Pána Krišny. And some of the gopis belong to the category of sadhana siddhas. A některé z těch gopí patří do kategorie sadhana siddhů. By performing strict sadhana in bhakti yoga, they attained liberation. Takže prováděním striktní sadhany bhakti lze dosáhli osvobození.
And among those sadhana siddhas, there are two categories. A mezi těmi sadhana siddhi jsou dvě kategorie. Those who belong to a very, very special group. Ty, které patří k velice speciální skupině. And those who did not belong to a very special group. A ty, které nepatří k nějaké speciální skupině. And those who belong to a very special group. A ty, které patří k speciální skupině. There are also two categories. Tak jsou také dvou kategorií. They are known as Shruti Charis. A nazývají se Shruti Chari. The Shruti Charis. They came from the sages. There were sages before, residing in the Dandakaranya forest. To byli předtím mudrci, kteří pobývali v lese Dandakaranya. And they saw Lord Ramachandra. A viděli pána Ramachandru. They were so transcendently attracted to his transcendental beauty. A byli transcendentálně přitahovaní k jeho transcendentální kráse. That in their heart a strong desire developed to participate in the transcendental pastimes of the Lord. Se v jejich srdcích vyvinula silná touha zúčastnit se transcendentálních zábav pána. So the Lord fulfilled their desires. A pán jim splnil jejich touhu. In this way they could participate in Lord Krishna's transcendental pastimes. Díky tomu se pak mohli účastnit transcendentálních zábav pána Krišny. And the other second category, they are known as the Shruti Charis. Shruti Chari? Sorry, Shruti, we already discussed the Shruti. No, Shruti Charis. And the first? No, the Muni Charis, I just discussed, yeah, sorry. Yeah, takže tohleto, o tom jsme mluvili, tak byli Muničári. The Rishi Charis, Muni Charis. Rishi Chari, Muničári. So that we discussed. Tak o tom jsme mluvili, mudrci. And now we come to the Shruti Charis. A teď se dostaneme druhá kategorie, jsou Shruti Chari. Personified Vedas. Zosobněné védy. So these are the different categories of the gopis. Takže to jsou různé kategorie gopí. And there are also further categories. Jsou ještě další kategorie. But the whole point is they are liberated souls. Ale bod je ten, že jsou to osvobozené duše. Lord Krishna does not surround himself by conditioned souls. Pán Krišna se neobklopoval o podmíněnými dušemi. And all these gopis, they were free, completely free from any material desires, any tinge of material desires. Ty gopí neměli ani špetku jakýchkoliv hmotných tužeb. And when Lord Krishna appears once in the day of Lord Brahma, A když se pán Krišna zjevuje jednou za Brahmův den, as Jeho Svatost also explains, jak taky vysvětluje Jeho Svatost, that he appears as the Yuga avatar. tak se zjevuje jako Yuga avatar. And then in the Kali Yuga, he also appears as the Yuga avatar. Potom i v Kali se zjevuje jako Yuga avatar. As a Chaitanya Mahaprabhu. Jako Chaitanya Mahaprabhu. So in this way, Lord Krishna, he gives his mercy, transcendental mercy, to the conditioned souls. Tímhle způsobem dává pán Krišna svou transcendentální milost podmíněným duším. Opportunity to return home back to Godhead. Příležitost vrátit se zpátky domů, zpátky k Bohu. Chaitanya Mahaprabhu, Jako Chaitanya Mahaprabhu. who is non-different from Lord Krishna. Se nelišil od pána Krišny. And he, that's another point. A to je zase další bod. Chaitanya Mahaprabhu is so merciful. Chaitanya Mahaprabhu je tak milostivý. None of the other avatars, actually Lord Chaitanya Mahaprabhu is not really an avatar, he is Krishna himself. Although he is described as an avatar, but he is Krishna himself. Žádný avatar, i když Chaitanya Mahaprabhu není avatar, je samotný Krishna, ale mluví se o něm jako o avatárovi. Non-different from Radha Krishna. Neliší se od Radhy a Krishny. He is so merciful Tak milostivý, that he revealed, as no other before, no other incarnation of the Lord,
these transcendental pastimes of Radha and Krishna. A vyjevil způsobem, jakým žádná jiná inkarnace to nikdy neudělala, transcendentální zábavy Radhy a Krišny. And just by hearing, meditating on these transcendental pastimes, když nasloucháme a meditujeme o těchto transcendentálních zábavách, one directly returns back home, back to Godhead. Tak se přímo můžeme vrátit domů zpátky k Bohu. Back to Goloka Vrindavan. Zpátky na Goloku Vrindavan. The highest possible spiritual destination. Což je nejvyšší duchovní cíl, jakého je možné dosáhnout. So normally when we celebrate someone's birthday, normálně, když slavíme něčí narozeniny, then that person is inclined to have a very, very soft heart. Tak často ten dotyčný má velice měkké srdce. A charitable heart. A chce rozdávat, má takové srdce v takovém rozpoložení. We should take advantage of that. To bychom měli využít. Especially today, Lord Krishna, he has a very soft heart. Zvlášť dnes má Pán Krišna velice měkké srdce. Because he's being glorified, celebrated by so many people. Tolik lidí ho oslavuje a opěvuje. That is our opportunity. To je naše příležitost. To pray to Lord Krishna. Modlit se k Pánu Krišnovi. To somehow liberate us from this material condition. Aby nás nějakým způsobem vysvobodil z těchto hmotných podmínek. To somehow help us to make further progress in Krishna consciousness. Aby nám nějakým způsobem pomáhal dělat další pokrok v rozvíjení vědomí Krišny. So that we can fully surrender unto the lotus feet of Krishna. Abychom byli schopni se plně odevzdat Krišnovým lotosovým nohám. Hare Krishna. Hare. Šrí Krišna Džanmáštamí Maha Mahotsava ki jai. Gopremanande. So what is the next song? Oh, any questions? Má někdo otázky nějaké? Comments? Some comments? Jestli je v pořádku modlit se, abychom byli užiteční jako použitelný pro... Že se budeme modlit o to, abychom mohli potěšit oddané Krišnu. Her question is it okay if we pray not like for surrender in a way? Confused now. No, I will make it. Speak simple. Can we pray for becoming an instrument who can be pleasing devotees and Krishna? Pleasing devotees and Krishna. That's the prayer. You mentioned we pray, help us to become Krishna conscious, to surrender. And she's specifying, so can we pray, can we please devotees? Please help us to be pleasing for devotees, to be instruments for pleasing devotees. Can you speak one sentence? What do you say? Just one clear sentence. Well, if we can pray to Krishna to serve his devotees. Can we pray to Krishna to serve the devotees, to please the devotees? Můžeme se modlit ke Krišnovi, abychom sloužili oddaným a těšili oddané. That's the question. Je to tak? Taková otázka? Jenom jako formulace té modlitby? Že se jako modlím proto, abych prostě těšila nejvyššího Pána oddaný. Tak jestli je to pořád takhle jako... She specifically wants to phrase the prayer in this way. Please, I'd like to serve and please devotees. That's the way how to express this prayer. I don't think there's anything wrong about such a prayer. Myslím, že by na tom mělo být něco špatného na takový modlitbě. But we are chanting Hare Krishna Maha Mantra every day. A my každý den zpíváme Hare Krishna Maha Mantru. And Srila Prabhupada explained that the meaning, the essential meaning of the Maha Mantra is that, O
Srimati Radharani, O Lord Krishna, kindly engage me in your transcendental service. Šrila Prabhupáda vysvětloval, že to je základní význam Mahamantry. Srimati Radharani, o Krishna, prosím zaměstnejte mě ve své transcendentální službě. Because Krishna is not alone. Krishna není sám. Always surrounded by his devotees. Je pořád obklopený svými oddanými. So serving Krishna also includes serving the devotees. Takže služba Krishnovi zahrnuje službu oddaným. And if we serve the devotees, naturally they're pleased. A když sloužíme oddaným, tak je to přirozeně těžší. Because the devotee doesn't want to be served. Oddaný samozřejmě ani nechce, aby mu někdo sloužil. That's the transcendental competition. Ta transcendentální soutěž. One devotee wants to serve the other. Jeden oddaný chce sloužit druhému. But he doesn't want to be served. Ale ten nechce, aby mu někdo sloužil. And then the one who doesn't want to be served, he wants to serve the other devotee. Zase ten, který nechce, aby mu sloužil, tak chce sám sloužit tomu druhému. But then he doesn't want to be served. Ale ten taky zase nechce, aby se někdo sloužil. The transcendental competition. To je transcendentální soutěž. So one has to be very clever. Takže musíme být velice chytří. To render service to the devotees. Abychom mohli sloužit oddaným. Because they don't want to be served. Nechtějí, aby se jim sloužil. One has to find some opportunity. Takže musíme vyhledávat příležitosti. Like serving prasadam. Třeba sloužit prasádem. That's great opportunity. Nobody can object. To je velká příležitost, proti tomu nikdo nebude protestovat. I don't want to be served prasadam. Já nechci, aby mě někdo sloužil prasádem. So that's a great opportunity. Takže to je velká příležitost. Rather sitting down and wanting to be served. Když jenom sedět a čekat, až budeme obslouženi. Now there's the opportunity. Tak máme příležitost. Serve the devotees. Sloužit oddaný. So in this way there are so many opportunities to render service to the devotees. Takže mnoho příležitostí, jak sloužit oddaný. And yes, of course, we can pray to Krishna. Takže samozřejmě se můžeme takhle modlit ke Krišnovi. But you can also just serve. A nebo taky můžeš rovnou sloužit. Just do it. Serve the devotees. Prostě to dělej, služ oddaný. And naturally they're very pleased. A přirozeně je to bude těšit. And if the devotees are pleased, then Krishna is pleased. No a když jsou potěšení oddaní, tak to těší Krišnu. Any other thoughts? Nějaké myšlenky další? Že se ptá, když Krišna se stoupil jednou za den Brahmy, tak potom všechny ty další inkarnace, jako Varaha, Nrsimha. Yeah. She's asking that what about the other incarnations of Krishna, when it is said that he's coming only once in a day of Brahma, but he also came as Varaha and Nrsimha and others. Once in a day of Lord Brahma means in his original form. Jednou za den Brahmy ve své původní podobě. Clear? Is it clear? Je to jasné? Yes, no? Jo, nebo ne? Jako Krišna osobně sám v podobě Krišny původního. Is it that it's the form he possesses in the spiritual world? So that's. I cannot understand what. Is he coming in the form, in his original form, in which he's living in the spiritual world? In the spiritual, coming here. Yeah. His original transcendental form as Lord Krishna. Ve své původní transcendentální podobě Pána Krišny. Shyamasundari, Tribangi. That form he appears. V té podobě se zjevuje. That happens only once in a day of Brahma. Se děje jednou za den Brahmy. Every 8,640 years. Každých 8 miliard 640 milionů let. So rare. Takže takhle vzácné to je. Any other thoughts? Další myšlenky? Já jsem se chtěla zeptat k té předchozí otázce.
že co když někdy něco od oddaných potřebujeme, že když žijeme spolu, že jo, což není jednoduchý, tak jak se to dělá správně, aby jsme spolu. Spojení s předchozí otázkou, co když něco potřebujeme od daných, což se taky stává, když žijeme spolu, tak jak to dělat správně. In connection with the previous question, what about the situation that we need something from the devotees? We require need something as we're living together, so it happens sometimes that we need something, so how to do that properly, to request things from devotees. Can you understand the question? Yeah, I mean, if you need something, you kind of like think, well, he's a devotee, maybe I shouldn't ask him. You know, how should we deal with devotees in the sense that, you know, that we are like on the Vaishnava etiquette, if you might say. Možná jako se to týká vašnovské etikety, jak jednat s oddanými, když něco potřebujeme, tak jestli přeci to je oddaný, tak po něm bych neměl nic chtít, aby pro mě něco dělal. So what's the question? How to do it properly? To be asking. To avoid that feeling of being served by the Vaishnavas. So you need something from the devotees, but then at the same time you should not think that I should be served by the devotees. Že něco od oddaných chceš, ale zároveň si říkáš, mě by neměli přeci sloužit oddaní. I have the answer. Tak já mám odpověď. It just came. Teď to přišlo. We don't need anything for ourselves. Že nepotřebujeme nic sami pro sebe. We need something for Krishna's service. Něco potřebujeme, abychom mohli sloužit Krišnovi. And then we can need as much as we want. A proto můžeme potřebovat a chtít cokoliv chceme. We need the entire world. Potřebujeme celý svět, to serve Krishna. Abychom mohli sloužit Krišnu. So we should not shy away to need something in the service of Krishna. Takže bychom se neměli stydět potřebovat něco pro službu Krišnovi. So we don't need anything for our own sense gratification. Že nepotřebujeme nic pro vlastní smyslový požitek. Like Guru, also that point with Guru. Jako je to bod Gurua. It is not that when we offer something to Guru, že to není tak, když něco dáváme Guruovi, he enjoys it. Takže on si toho užívá. Sometimes they think like this. Někdy takhle uvažují. He enjoys it. On si toho užívá. Therefore we cannot give it to Krishna further on. Takže to nemůže dát Krišnovi dál. He doesn't enjoy. Ale on si toho neužívá. He accepts on behalf of Krishna. On přijímá zastoupení Krišny. Then gives to his guru. A dává to svému guruovi. And he to his guru. A ten svému guruovi. Then it reaches Krishna eventually. A tak se to nakonec dostane ke Krišně. And Krishna accepts. A Krišna to přijme. Because it has not been enjoyed. Protože to zase nikdo neužíval. That's the parampara system. To je systém parampary. The guru doesn't enjoy anything for himself. Guru si neužívá ničeho sám. Similarly, a Vaishnava devotee, he doesn't enjoy anything for himself. A Vaishnava oddaný si taky ničeho neužívá sám. He wants to render service to Krishna. A chce sloužit Krišnovi. Therefore he might need so many things. Proto může potřebovat mnoho věcí. And he can ask. A proto si o to řekne. I need this for Krishna's service. I need that for Krishna's service. Potřebuju tohle pro službu Krišnovi, tamto. No harm. We can ask so many people. Tak můžeme žádat mnoho lidí. Come on, give. Dejte. We need for Krishna's service. Potřebujeme to pro službu Krišnovi. We need a car for Krishna's service. Potřebujeme auto pro službu. You have one? Máte nějaký? Yes. We need a house for Krishna's service. Dům potřebujeme pro službu. Give it. Tak ho dejte. But as soon as we think it is for my own sense gratification, then we are very shy to ask. Jakmile si myslíme, že je to něco pro náš vlastní smyslový požitek, tak se stydíme se o to žádat. Maybe I should not ask. Tak o to bych asi neměl žádat. No, it is not for us. Ale to není pro nás. So in that spirit we should go out. Tak s takovou náladou bychom měli chodit ven. And request people. Žádat lidi. To give us facilities. By nám dávali prostředky. We need so many things for Krishna's service. Tolik věcí potřebujeme pro službu Krišny.
Any other thoughts? Nějaké další myšlenky? Then everything is clear. Všechno je jasné. Šrí Krišna Džanmáštamí Maha Mahotsava ki jai. Oh, I forgot to mention. That this evening we are showing a film. Jsem zapomněl zmínit, že večer budeme ukazovat film, which I produced. Který jsem vyprodukoval. One a devotee, he asked me to produce a film. Jeden oddaný mě žádal, abych vytvořil film. And I mentioned, I don't have the time for that. Já jsem říkal, na to nemám čas. No, you're in the past, you produced some films. Please do it again. Ne, už si v minulosti vytvořil pár filmů, tak to udělej ještě jednou. No, I have no time. Ne, já na to nemám čas. Nobody to help me. Nikdo mi s tím nepomůže. No money. Nemám peníze. Then he said, no, I give you. A on říkal, no, já ti dám. So he gave a lot of money. Takže dal spoustu peněz. Then I mentioned, maybe I can use it for some other project. A tak jsem říkal, no, mohl bych to použít na nějaký jiný projekt? He said no. And then he mentioned at the end, I give you twice as much. A nakonec říkal, tak já ti dám ještě 2x tolik. Then it, Hare Krishna. So then I surrendered. Takže jsem se odevzdal. So I produced a film. Vytvořil jsem film. Nila Madhava, he also assisted. Nila Madhava s tím taky pomáhal. And it is called the light of the Bhagavata. A jmenuje se to Světlo Bhagavaty. These are, I'm telling you because it's in English language. Já vám to popíšu, protože je to v angličtině. So if you hear now, then you might remember. Takže když to teď uslyšíte, potom si můžete vzpomenout. Even though you don't understand the language. Když tomu nebudete rozumět. These are different Bhagavad Gita verses. To jsou různé verše Bhagavad Gity. And based on these verses, there's so many different things you see in the film. A na základě těch veršů vidíte ve filmu mnoho různých scén. Basically focused on the the soul, the eternal soul. Které se zaměřují hlavně na věčnou duši. How the soul is entangled in the three modes of nature. Jak je duše zapletená ve třech kvalitách hmotné přírody. And according to the three modes of nature, there's so many different types of worship. Teď podle kvalit přírody probíhá různé uctívání. But the highest worship is the worship of Lord Krishna. Nejvyšší je uctívání Pána Krišny. And then you will see how the soul finally leaves the physical body. A pak uvidíte, jak nakonec duše opouští fyzické tělo. And through the nadis eventually also leaves the earthly planet. A skrze různé nády opouští planetu Zemi. Travels through the different regions in the universe. Cestuje skrze různé oblasti ve vesmíru. You will see this. To uvidíte. And then eventually reaches Goloka Vrindavan. Až se nakonec dostane na Goloku Vrindavan. So that's the idea of the film, of the movie. Takže o tom je ten film. And take advantage, don't be late. Tak nepřijďte pozdě. It is only 25 minutes long. Trvá to jenom 25 minut. When will it be shown? Kolik to budeme promítat? 9:30? Yes? O 9:30 večer. So 9:30 will be shown. To bude promítat. And kindly attend. Tak prosím vás, přijďte se podívat. Because it was a lot of work. Protože jsme měli hodně práce. Hare Krishna. Hare Krishna. Will it be available on YouTube? Jestli to bude ke stažení nebo někde na YouTube na podívání. Yeah, I mean, these days you cannot sell movies anymore. V dnešní době už se filmy nedají prodávat. So it's freely available. To bude volně dostupné. Anybody who wants a copy, he can have a copy. Kdokoliv to chce skopírovat, může. YouTube, the social media will go.
proběhne to skrze sociální média. Social medias. So it's not, of course, it's not only meant for the devotees. Samozřejmě není to jenom pro oddané. It's also for the outside world. Je to i pro venkovní svět. So you have to tolerate a little bit, the creativity in the movie. Takže musíte tolerovat trochu kreativity v tom filmu. Like one devotee, he noticed when I was working on a movie. Jeden oddaný poznamenal, nebo si všimnul, když jsem na tom filmu pracoval. There's a eagle flying in the sky. Jak tam letí orel po nebi. What is this? He said, why is an eagle flying in the sky? Říkal ten oddaný, proč tam je orel, jak letí po nebi. I mentioned that, that illustrates, symbolizes the soul traveling through the sky. Ale tak to je podobenství pro duši, která cestuje prostorem. Because I cannot illustrate in a movie devotee flying like Superman flying through the sky. Asi bych to nemohl ilustrovat, že by tam létal oddaný jako nějaký Superman po nebi. So you have to be a little bit creative in a movie. Takže při tom tvoření filmu je potřeba trochu být kreativní. So you will see a lot of eagles in that movie. Takže tam uvidíme hodně orlů. Hare Krishna.